Marku, v úvodním kole jsme v Jihlavě zvítězit nedokázali, pouze remíza 0-0, která pro nás je samozřejmě ztrátou. Jaké byly dneska ty důvody? Tak nepodařilo se nám dostatečně prolomit tu defenzivu domácích a ani z těch nejvložených šancí jsme nedokázali toho góla dát, takže v tom je asi ta hlavní příčina. Je možné, že se s takovouhle úpornou defenzivou budeme v lize setkávat častěji, tak co tomu dneska chybělo, tomu obléhání? Tak myslím si, že jsme se tam do šancí dostávali, hodně situací jsme tam měli ze strany a to prostě musíme vyřešit líp. Lepší tu finální přihrávku musíme dát a potom, když už ten zápas se vyvíjí takhle, tak vidíte, ani když jdeme sami na branu, tak ten gol nedáme a bohužel už ani to štěstí se k nám nepřiklonilo. Je to trošku škoda, že jsme si nezvedli sebevědomí před tím nadcházejícím důležitým zápasem v Moskvě. Jak se s tím budete vyrovnávat? Předpokládám, že do toho zápasu samozřejmě pojete s čistou hlavou, s další motivací, ale čeho se budete muset vyvarovat v Moskvě? Tak jednoznačně jsme chtěli zvítězit, dneska to se nepovedlo, takže jsme si to trošku stížili. Nicméně do toho utkání půjdeme zase odhodlaný s tím, že ho chceme zvládnout a být samozřejmě důraznější v defenzivě, aby se tam nedostávalo CSKA do žádných šancí a my, aby jsme nějakou dokázali proměnit. Myslíš, že za tím výkonem dneska mohlo stát i nějaká třeba nerozehranost na začátku sezóny, zvykáte si na nový herní styl, mohlo to být něco, co se na tom mohlo podílet? Myslím si, že by bylo zbabělý to házet na tohle, měli jsme čas přípravy, několik utkání jsme odehráli a věřili jsme, že to bude úspěšný. Dneska se to bohužel nepovedlo, ale nesmíme skládat hlavy a musíme makat dál a věřit, že se to zlepší.